Tak věděli jsme, že vzhledem k tomu, že jsme díky teda ten povětrnostním podmínkám vypadli z toho zápasového rytmu, měli jsme tu jarní část sezóny velmi dobře rozjetou, 4 zápasy jsme neprohráli. Bohužel díky těm povětrnostním podmínkám jsme z toho vypadli. Navíc teď máme problémy s kartama, máme problémy se zraníma hráčů, takže musíme hodně improvizovat. To, na čem jsme to měli založený začátek jara, to znamená na nějaký stabilizaci sestavy, to už se jenom říct vůbec nedá. Přesto si myslím, že pokud by mužstvo a hlavně jednotlivci podali lepší, statečnější a fotbalovější výkon, že jsme tady mohli uhrát i dobrý výsledek. Bohužel první poločas jsme propadali nejenom ve středu hřiště, kdy nás přehrávali domácí naši středovou dvojici Vašenda Hable, nepracovala nám ani dneska dobře obraná čtveřice, hlavně její střed. Druhý poločas jsme teda udělali přesuny, Vašendu jsme dali na pravého beka, Friedricha jsme dali do středu zálohy, myslím si, že nám to částečně pomohlo s tím, že už soupeř nás nepřehrával, dostávali jsme se do nějakých rychlých protiútoků, vypracovali jsme si šance Staško, Miloslájev a Kukec, ale v dalších akcích jsme v překodové fázi měli velký procento zkažených prvních a druhých přihrávek, což prostě svědčilo o tom, že jsme nebyli schopni si vypracovat další šance. Přišli jsme od dalšího hráče na další utkání Kukece, který dostal čtvrtou žlutou kartu. Dneska jsme se dozvěděli o Zavadovi, že minimálně na měsíc je mimo hru, takže... Ale samozřejmě kvitujeme návrat do sestavy příštím kolo Lukáše Dropu, protože dnešní utkání ukázalo, že je v současné době pro Baník Ostrava hráčem do postradatami. Dalším plusem naší hře vidím i výkon mladého levého obránce Patricia Stornátyho, byl to jeho první ligový start, ročník 94, a zvládnul to až na malé chyby velmi, velmi, velmi dobře. Podobně jako ty první dvě utkání mladý Staško, takže díky tomu, že jsme teda máme nějaké zraněné hráče, máme vykartované, tak zase můžou dostávat šanci mladí hráči a zatím celkem tomu přistoupili velmi dobře a velmi zodpovědně.